co dneska dělat, budu jdu se inspirovat od lidí, co jsou na Instagramu, tam přece pravé štěstí musím najít, oni návod na radostný život mají. Prohlížím si jejich okna, maje tak čistá, naleštěná, ozdobená, barevná, veselá, pak se na ty svoje podívám, hambou se propadám. Autobusem jedu, zase koukám do mobilu, stal se součástí mého těla, bez něj nic už neudělám, tolik možností mi nabízí, s ním se už nikdy nudit nemusím. Jen tak si chodím po návštěvách do cizích domů, no nevadí, že neznají mě, hlavně, že mohu, už jsem prostě závislá na mobilu. Pak se na malou chvíli na pravý svět zadívám a zjistím, že můj život stejně rychle utíká. Já už nechci v cizí domácnosti žít a ten strašný kráp aspoň na chvíli odložit. Teprve potom všechnu krásu zase starší jsou. Přestávám se dívat na to, kolik mám lajků, pro rodinu, pro přátelé čas si ráda najdu. Vrátím se k papírové knize, sleduju hvězdy na obloze. Ta opravdová radost nachází se všude kolem, když procházím se v lese, krátím si cestu kolem, nebo když svým dětem vyprávím.